pokoj Boží vám přeji. Já vás musím zkontrolovat, jestli jste tady všichni. Do dneska zaspal? Přizná se, jeden, je tady ještě někdo? Ale přišla si včas. Stání. Já jsem nezaspal teda dneska. Dneska ne. Ale vzpomínám si, Vzpomínám si, před mnoha, mnoha, mnoha lety jsme byli pozváni do jednoho zboru, zrovna taky jsme měli takový specialista, že nás vždycky zvou na, na, to, když se mění čas do zboru a, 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 my se už jsem kázal jako, a teprve teďka přišel potom, nebo přišel prostě v, polovině toho kázání přišel pastor do zboru. A tak se na mě divně díval, co tam dělám, proč už kážu. I to se stává já vám chtěl nejdřív přidat pozdravy ze sboru v Efezu, od Galackých, z Korinských, myslím jako z Daruvaru, samozřejmě z Chorvatska a, ze všech sborů, kde, kde jsem teďka sloužil. Naposledy, ať to byli Golubňačtí, v Garešnici, anebo taky od Jirky Dohnala, kde, jsem, kde jsem ho mohl naštívit, zbor v, v je to Kdo tam byl, tak tak víte, je to na břehu Jaderského moře a, a bylo tam velmi velmi krásně. A, a moře už bylo ne pro mě samozřejmě, ale pro utužilce dobré. A, a, takže já jsem byl vděčný pánu za to, že jsem tam mohl být a, a že jsem mohl znovu a, spolu s vámi a, spolupracovat s tím malinkatým zborečkem v Daruvaru. A, a máme naději, že, že, pán Bůh vyleje ze svého ducha a ze svého deště, jarního deště na, na a na celé to okolí. A, já jsem byl velmi pozbuzen z toho, z toho, prorockého slova, který jste měli, to bylo v únoru, na únorové modlitbě tady ve sboru, a, že přijde jarní déšť, že pán Bůh prostě vyleje svůj déšť na, na Daruvar a na celé to okolí. A, a já se těším moc na to. A v pátek jsem říkal Hance, že když jsem se modlil ráno, tak, tak jsem viděl prostě lidi, kteří, kteří přicházeli, a byli to pro mě úplně cizí lidé, kteří přicházeli do, do té církve a, a církve byla úplně plná, plná lidí. A, a doopravdy se těším na to, až, až svýma očima tohle z toho uvidím a, a ten sbor bude plný v daru varu. Jenom krátké svědectví. Um, Všechno si přečtete ve zborových listech, ale jenom jedno takové zvláštní setkání jsem tam měl, které jsem tam nepsal do zborových listů nebo do toho svědectví. Když jsme vycházeli, myslím, že to bylo. Teď nevím, jestli to byla sobota nebo neděle, večer. Vycházíme ze sboru, a tam je zvykem, že všichni se loučíme ve sboru a všichni se loučíme před sborem. Jo, že vyjdeme ven a ještě tam stojíme a ještě tam se loučíme. A bylo nás tam, já nevím, 10, 11 před tím, před tím zborem a, a, a jsme kompletně celou cestu. Nebo ten chodník. A najednou prochází prostě nějaká paní. Řekl bych tak možná 40 let. A najednou prostě zůstala stát. A jak by byla prostě z našeho kroužku? A nemohla projít. Jinak by musela jít přes bahno. A já jsem si ji všiml, tak, tak jí říkám, jako ať, ať jde dál, nebo ať projde, a, a, a nějak jsem to tam prostě korigoval, a ona mi řekla, děkuji. Tak si mi řekl, prosím. A ona se mnou mluvila česky. Pani, která, která se narodila v Chorvatsku, má manžela z Pardubic, a to je všechno, co vím, tak ani oni. Ale potom jsme šli kousek spolu, protože ona šla na náměstí, já nevím, jestli tam bydlela. Já jsem šel na náměstí, protože já tam bydlím, a, takže kousek nějakých 10 minut pěšky jsme šli spolu, jsme si povídali o, o životě v Daruvaru a o té službě, co já tam dělám a, a paní byla, byla moc pozbuzená. Když pán Bůh dal milost, aby, aby další, další lidé prostě, nebo ty setkání, které mívám, a, a o panu Paclíkovi se, se, se dočtete, ve zborových listech a a dopravdy jsem děčný pánu Bohu za tu milost, kterou nám dal. Takže všichni vás moc, moc, moc pozdravují. to jenom připravím. Jste připraveni na boží slovo? Najednou se mi začal třeba Tak Doufám, že to bude srozumitelné. Dneska bych chtěl mluvit o jednom velmi vzácném muži, který, který je v Biblii ve starém zákoně a, a, není moc o něm psané, jenom pár kapitol. Je to o Kálebovi. Začneme číst ze čtvrté Možíšové, nebo z numery, z 13. kapitoly. Já budu trošku více přeskakovat v tom. Jo, takže když se náhodou budete ztrácet, tak pořád ve Boží slovo pár veršů vždycky tam vynechám, které nejsou v tom podstatné. Takže numery 13. kapitola od prvního verše. Hospodin promluvil k Mojžíšovi. Vyšli muže, aby proskoumali kanánskou zem, kterou dám synům Izraele. Z každého otcovského pokolení vyšlete po jednom muži. a to jsou sami vůdcové. Mojžíš vybral 12 vůdců, mezi něma byl Káleb a Hošea, kterého potom Mojžíš pojmenoval Jozue. A od 17. verše je napsané. A když je Mojžíš vysílal proskoumat kanánskou zem, řekl jim, jděte z hůru do Negevu, potom vystupte do hor a podívejte se, jaká je ta země a jaký lid v ní bydlí. Je silný nebo slabý? Je jich málo nebo hodně? Jaká je země v níž bydlí? Je to, jaká je to země? Úrodná nebo chudá? Jsou v ní stromy, nebo ne? osmělte se a přineste z té země ovoce. Byl totiž právě čas prvních hroznů. Ve 25. verši je napsané, že po 40 dnech se pak z průzkumu země vrátili. Vydali se rovnou k Mojžiši a Aranovi a podali jim zprávu a ukázali jim ovoce té země. A od 27. verše. Přišli jsme do země, nebo oni vyprávěli, přišli jsme do země, do ní si nás poslal. Skutečně oplývá medem a mlékem, a toto je její ovoce. Jenže lid, který v té zemi bydlí, je silný. Města jsou opevněná a velmi veliká. A navíc jsme tam viděli syny Anákovi. Když jsem přemýšlel, přemýšlel nad tímhletím úsekem, tak jsem si říkal, jak je to podobné nám lidem. Tíhle tí lidé prostě šli někam a najednou prostě stojí před zaslíbenou zemí, mají jít do, do, do zaslíbené země, do země, kterou jim Bůh dal. A nejenom, že Bůh dal, ale on jim to řekl, že tohle je vaše země, že do ní máte vstoupit. Dvanáct odvážných bohatýrů se tam vydává, procházejí zemi, 40 dní prostě tam bloudí, určitě se neschovávali, procházeli křížem krážem, přinášejí ovoce a když se vrátili, já nevím, jestli zpívali nějakou bojovnou píseň, jak se to někdy stává, když Trumpové jdou z hor, tak si zpívají nějakou tu tramskou píseň, ale oni, oni, prostě možná šli z vesela, možná smutní, já nevím. Ale když přišli před Možíše, tak začali vypravovat o tom, co tam všechno viděli. A nejdřív říkají ty, ty pozitivní věci. Že dokonce prostě ovoce, které, které tam bylo, tak bylo obrovské. Protože dva nesli ten trs hroznový, který byl prostě velký a dva to nesli. Já nevím, jak to muselo vypadat, ale oproti dnešnímu vinému trsu nebo tomu hroznu, tak jsme nějací malinkatí. Možná kvůli tomu, že tam prostě jsou anákovci, tak by to měli prostě jak, jak mák, jo, to hroznové víno. Já nevím. Ale to, to hrozno, ten hrozen byl obrovský. A rovněž tam byly fíky, a myslím si, že velmi dobré, i granátová jablka, které přinesly na okoštování a byly vynikající. Ale najednou prostě říkají, kdo tam bydlí. A v té chvíli celý národ prostě klesl. Dostali strach z toho, kdo stojí před něma. Ve 14. kapitole od druhého verše napsané, že všichni synové Izraele reptali proti Mojžíšovi a Áronovi. Mezi sebou si pak začali říkat, vraťme se do Egypta. V 6. verši nebo od verše Jozue, syn Nunův a Káleb, syn Jefunův, roztrhli svá roucha a promluvili k, celému, k celé izraelské obci. Země, kterou jsme prošli a proskoumali, je velmi, velmi dobrá zem. A budeme-li se hospodinu líbit, uvede nás do té země a dá nám tu zem oplývající medem a mlékem. Jenom se nebuřme proti hospodinu, lidu té země se nebojte. Zhltneme je jako soustu chleba, jejich záštita je opustila, ale s námi je hospodin, nebojte se jich. Hospodin od 20. verše, hospodin odpověděl, Nikdo z těch, kdo spatřili mou slávu a má znamení, která jsem konal v Egyptě a na poušti, nespatří zem, kterou jsem s přísahou zaslíbil otcům. Můj služební Káleb má ale jiného ducha. Vydal se mi celé, jej uvedu do země, do níž stoupil a jeho símě jí získá za dějiství. Proč měl Káleb toho jiného ducha? Což neviděl úplně to stejné, co vidělo těch deset ostatních, kteří reptali, byl tam, viděl to. Viděl Anákovce, viděl ty obry, které tam byly, viděl ty obrovská města. Myslím, že, že takový, takový Anákovec nebyl zrovna člověk našeho vzrůstu, že byl prostě široký jenom. Ale oni byli velmi vysocí a velmi silní. A pro ně byly speciální domy určitě postavené aby se do nich vlezli. Káleb viděl úplně všechno, co oni. Jen rozdíl byl ten, že on se na tyhle věci díval božíma očima. Jeho srdce bylo úplně jiné. Bylo proměněné duchem. A když tam vstoupili, tak tak prostě ho nepřepadla bázeň a strach z těchto věcí. Jak se někdy stává i nám, když když prostě se setkáváme s nějakýma věcma. Ale on to, že přijal slovo od hospodina, že tohle je ta země, do které mají vstoupit, tak i když byl prostě ten anákovec ne o hlavu, ale možná o metr, možná ještě o víc, větší než on, tak, tak prostě se nenechá zastrašit. A řekl, že Bůh nám dal tuhle zemi, tak do ní vstoupíme. A bude to naše země. Těm deseti lidem a celému potom zbytku izraelského národa to vzalo absolutně víru. Dostali strach a řekli, radši prostě vstoupíme prostě zpátky, zpátky, do, do Egypta, než aby se měli být za pokrm a nákovcům. Já si vzpomínám na, na jeden svůj příběh z Kijeva, když jsem seděl po snídaní s dětma v dětském domově a povídali jsme si, a už si nepamatuju ani, kdo, kdo, to byl, že jsem mě zeptal, a šel by si kvůli Pána Ježíše do vězení tady na Ukrajině. Já říkám, klidně, jestli Pán Bůh chce, tak klidně i do vězení půjdu. O pár hodin později, když jsme v noci šli krmit děti na ulici, tak najednou mě zastavil policista, zatkl mě, protože v té době, to byly rok nějakých 2000 a něco, bylo zakázané, aby cizinci krmili děti na ulici. Takže jsem měli jít do vězení. A seděl jsem v tom Antonu, v takovém tom džipu jejich. A velmi se mi třásly kolena. Velmi. A předtím jsem stačil říct jednomu dítěti, které jsem zrovna krmil, aby utekl nebo běžel pro Sergeje, což byl můj kamarád, se kterým jsem tam pracoval, aby mě přišel vysvobodit. Modlitby byly velmi, velmi daleko ode mě v té chvíli, dopravdy. Tak jsem tam seděl prostě, jak, jak hromádka neštěstí v tom autě. Sergej přišel a chtěl panu policajtovi dát úplatek. Že, oh, dobré, neúplatek, ale pozornost všimné. A když pan policajt prostě už se natahoval pro ty, pro ty bankovky kterému dával a v druhé ruce měl můj pas, že je propustí, tak řekl ne. Uděláme to čestně, tak jak to správně má být. Zavřu ho na 21 dní. A v té chvíli jsem umíral. Přede mnou stál takový anákovec, že jsem si nedovel představit prostě ani, ani jednu noc v tom vězení. Druhý den jsem sednul na autobus a jel jsem domů po propuštění. A přemýšlel jsem, jestli vůbec je boží vůle, abych já tam byl. Asi za měsíc znovu jsem cestoval na Ukrajinu. Ale do Prady byl jsem, byl jsem totálně zastavený v té chvíli. Místo třetí týdnů jsem tam byl prostě tři nebo čtyři dny. Pamatuju na rozhovor s Romanem Korníkem, ředitelem toho právě dětského domova, kdy přemýšlel o tom, že po útěku třech kluků od nás, že to všechno zabalí, že toho nechá. A tak jsme mluvili spolu o tom letom, to asi bylo pár let po mé události s vězením. A říkám, Romane, podívej se na ty děti, které, které jsme zachránili. Ano, tři kluci nám utekli. Ale to neznamená, že jsou ztraceni. My víme, kde jsou. A my za ně půjdeme a vysvobodíme je. Všichni tři, myslím, že do týdne, se vrátili zpět. Ale dopravy do tehdy Román byl rozhodnutý, že všechno všeho nechá a že půjde pracovat jako, jako lékař nebo doktor. Mnohokrát se stává, že se před nás postaví něco obrovská překážka. A nevidíme, co bude dál. A myslíme si, že prostě je konec. Že dál už prostě přesto nejede vlak. Jsme bez naději. A říkáme si, proč jsme vůbec tam jeli. Ale proč jsme někam šli. V dnešní době přicházejí různí anákovci na naše životy tady k nám. Dozvěděli jsme se zprávu, že se budou zavírat doly a bude další spousta nezavěstnaných lidí. Nebo můžou to být jiné věci. Můžou to být nemoci. To, že někdo nám oznámil prostě nepěknou zprávu Všechno to může mít vliv prostě na naše životy, na naše rozhodnutí, na naši službu. Co dále? Ale podívejme se znovu na to, co, co, řekl, co řekl Káleb. To je ten od 7. do 9. verše. Země, kterou jsme prošli a proskoumali, je velmi, velmi dobrá zem. Budeme-li se hospodinu líbit, uvede nás do té země a dá nám tu zem oplývající mlékem a medem. Jenom se nebuřme proti hospodinu. Lidé ze země se nebojte. Zhltneme je jako sousto chleba. Jejich zašita je opustila, ale s námi je hospodin. Nebojte se jich. Káleb to viděl úplně jinýma očima. Situace každodenních sporů nebo konfliktů, které nás můžou zastavovat, prostě Káleb viděl jinýma očima. On viděl stejné anákovce. On viděl ty obry. Ale nebyl jako ostatních deset, kteří by řekl prostě, to nemá smysl, nejdeme tam. Pán Bůh je ten, který, který nás povolal, nás zachránil s nějakým účelem. A mnohokrát se stává to právě, že se staví proti nám různé, různá opozice. Můžou to být kamarádi, kteří řeknou, že, že prostě nejsi schopen tam jít. Nemáš prostředky, neumíš jazyk. Já jsem tím svědectvím. Neumím chorvatsky, neumím anglicky, neumím německy. A najednou tam jsou nějací Češi v Daruvaru. Češi, kteří vůbec nejsou zachráněni. A v celém tom okolí Daruvaru je víc jak 10 vesnic, které jsou kompletně celé České. Golubňák to je malá vesnička, nějakých 140 obyvatel. Ale vesnice Končenice, která je dlouhá 7 kilometrů, má asi 6 tisíc obyvatel. A jsou to všechno Češi. Přímo před Daruvarem, nádherná vesnice, já jenom zatím ji projíždím, ale vím, že, že prostě tam je kus práce ještě pro nás. A já se modlím, aby pán Bůh tam poslal lidi do tohle vesnice, aby tam mohli být nějací znovuzrození křesťané Češi, kteří budou svědectvím pro lidi, pro místní lidi. Potřebujeme se na ty věci dívat našimi očima, ale vlastně, pardon, božíma očima, to jak to pán Bůh vidí. Ne tak, jak my vidíme tu situaci. Protože do možná nemusíme dojít daleko. Ale jestliže pán Bůh nás někam poslal něco dělat, tak on je ten, který nás tam dovede. V Římanům 8. kapitole ve 14. verši je napsané, Neboť všichni ti, kdo jsou vedení božím duchem, jsou synové boží. Ještě jeden příklad z Ukrajiny. Když jsem poprvé v 95. roce odjížděl tehdy na Kavkaz, kde jsme se Staškem Bubíkem jeli odvést do Gruzie humanitární pomoc. V té chvíli, kdy jsem sednul do vlaku, tak jsem se úplně rozklepal hruzou. Co mě tam čeká? A velmi jsem se začal bát. A říkal jsem si, to je nějaký omyl, že já jsem v tom vlaku. A jedu na nějak, s nějakou pomocí. Tehdy do Gruzie. Do Gruzie jsme se tehdy vůbec nedostali, protože byla válka v Češensku, tak byly hranice zavře, zavřené a my jsme zůstali v Češensku. A bylo to prostě něco, co, co se mě velmi dotklo. Ale v tom vlaku, když jsem seděl, tak jsem otevřel Bibli a četl jsem z Malachiáše, že pán Bůh je stejný i za hranicemi Izraele. Úplně stejný, jako je v Česku, tak je i na Ukrajině, i v Gruzii, i v Čečensku. Jeho ruka není ukrácená. A tehdy přišel pokoj do mého srdce. A jeli jsme udělat, myslím si, že tehdy velmi velký kus práce Protože do dneška spolupracujeme s, s misí milosrdě, pomáhá si se tam kupovat ty krávy pro ty, pro ty běžence a, a je to prostě od 95. roku, kdy jsme tam byli. Pán Bůh je ten, který, který jestli jednou řekl, že tam máme jít, tak on nás tam dovede. A jenom záleží na nás, co my s tím uděláme. Jestli my chceme a naplníme jeho vůli, ale můžeme říct prostě sorry. My nejsme schopni, nejsme zralí. Jsem slyšel o jednom manželském páru z Ameriky. Byl to, byli to pastoři docela velké církve a pán Bůh jim řekl, že mají se přestěhovat do Afriky. A Pastor řekl: Když bude manželka bude s tím souhlasit, tak půjdeme. A manželka řekla: Ne, máme tady děti, máme tady vnuky, máme tady církev, já nikam nejdu. A pastor řekl Bohu: Ne, já tam nejdu taky. Manželka nejde, tak ani já nejdu. Víte, co se stalo? Tenhle ten manželský pár zemřel do jednoho roku od tohoto rozhodnutí. A jejich blízký přítel, pastor, který o tomhle tom kázal, o tom příběhu, tak řekl, že se stali nepotřebnými pro Boha. A když jsem slyšel tenhle ten příběh, tak jsem si říkal, já nechci být nikdy nepotřebný pro Boha. Často padáme. Často selžeme. Ale pán Bůh říká, i kdyby prostě spravedlivý sedmkrát padnul, tak vždycky postane. Mnohokrát se prostě stává prostě nějaký omyl. Ale pán Bůh chce, aby jsme šli dál. Aby nějací anakovci nás nezastavili. Podívejme se, jak to dopadlo s Kálebem. Po 45 letech stojí Káleb opět před zemí zaslíbenou, a mluví s Jozuem. Je to Jozue, 14. kapitola, od 7. do 13. verše. A tam je napsané, nebo mluví Káleb. Bylo mi 40 let, když mi hospodinu služebník Mojžíš vyslal z Kádež Barne, abych proskoumal tuto zem. Přinesl jsem mu zprávu podle svého nejlepšího svědomí. Mí bratři, kteří šli se mnou, připravili všechny lid o odvahu, a já jsem se celé vydal hospodinu svému bohu. Onoho dne Mojžíš přísahal, země, kterou prošly tvé nohy, jistě připadne na věky za tobě a tvým synům. Nebo se celé vydal hospodinu mému bohu. A hle, hospodin mě uchoval naživu, jak slíbil. Je tomu 45 let od chvíle, kdy to hospodin řekl Mojžíšovi, když Izrael putoval pouští. A hle, dnes tu. Je mi 85 let. Dodnej jsem ale silný jako tehdy, když mě vyslal Mojžíš. Jakou sílu jsem měl tenkrát, takovou mám i teď. K boji i k životu. Dej mi ty hory, o niž onoho dne promluvil hospodin. Sám si řekl, tenkrát řekl, že tam jsou Anákovci a veliká opavněná města. Bude-li hospodin se mnou, vyženuje, jak hospodin řekl. Jozuje, tedy Kálebovi, synu Jefunovu, požehnal a dal mu do dědictví Hebron. A oni vstoupili, celá jeho rodina vstoupili do, do Hebronu. Do celého toho území, které Bůh jim dal. A oni tam byli, žili až do babylonského zajetí. Kaleb měl 85 let, když se postavil před zaslíbenou zem. Po druhé, po 45 letech. A to zaslíbení prostě nezaniklo. Ono stále bylo živé. A tak, jak on říká, že, že byl plný síly a svěžesti i v 85 letech. Že měl stejnou sílu, jako tehdy, když tam stál poprvé, tak Prostě nezapomněl na ty zaslíbení, které pán Bůh řekl. A vstoupili vstoupili do země zaslíbené. Káleb si zachoval víru a vztah s Bohem. To je to, co potřebujeme. Potřebujeme jít ku předu. A i kdyby prostě sebe větší, Káleb, eh, Káleb Goliáš nebo anákovec stály před náma, Tak máme jít. Možná i my stojíme před takovou zemí zastýbenou, kde nám Pán Bůh řekl, že máme vstoupit. A bojíme se. Protože vidíme ty anákovce, ty lidi, kteří, kteří prostě stojí před námi. Ty problémy a nejistota, co tam bude. A bojíme se. Nevždycky to musí být prostě jenom misie. Může to být prostě změna práce. Může to být lepší práce, než tu, co máte. Může to být jiné věci. Může to být naši sousedé, naše rodina. A najednou prostě nějaký obr se postaví a může to být dokoliv. může to být dokonce náš přítel. A může zastavit naši službu. Potřebujeme prostě se postavit k tomu a jít a vstoupit s tím zaslíbením, které Bůh nám dal do země zaslíbené. Před mnoha lety tady sloužil, myslím, v českém Těšině, kolton Víčke Maratne, to byl pastor ze Sri Lanky. A on říkal, že jeho maminka měla zaslíbení, že všechny své děti a myslím si, že jich nebylo málo, že okolo deseti dětí, že uvidí na vlastní oči, že jsou zachráněni. A když maminka zemřela, a oni mají takovou tradici, že dřív není pohřeb, nesesjede kompletně celá rodina, a tehdy bratr Colton sloužil někde na druhé straně Sri Lanky, tak když přijel zpátky domů, a to už bylo pár dnů, co byla, co byla mrtvá, a už se připravoval pohřeb. A on si vzpomněl na to, na to zaslíbení, které pán Bůh jí dal, že vlastníma očima uvidí všechny zachráněné děti. A jeden z jejich synů byl, byl nevěřící. Byl alkoholik. A Bertel Colton říkal, že šel k ní do, té, do té, světnice, tam, kde ona ležela. A po těch několika dnech, že kleknul před její postel, modlil se a říkal Bohu ty zastýbení, které, které jí dal, které Bůh dal jeho matce. A po několika hodinách matka vstala z mrtvých. A ona dopravdy umřela, až viděla i posledního obráceného syna. Jestliže pán Bůh to řekl, tak se nebojme toho a vstupme do země zaslíbené. V Izajáši je to můj velmi oblíbený verš ve 43. kapitole je napsané: Neboj se, já jsem tě vykoupil, povolal jsem tě tvým jménem, jsi můj. Půjdeš-li přes vody, já budu s tebou. Půjdeš li přes řeky, nestrhne tě prout. Půjdeš li ohněm, nespálíš se. Plamen tě nepopálí. Neboť já, hospodin, jsem tvůj Bůh, svatý Izraele, tvůj spasitel. Jako výkupraj jsem dal za tebe Egypt, kůž a sebu. Dal jsem místo tebe. Protože jsi v očích mých tak drahý, vzácný, protože jsem si tě zamiloval. Dám za tebe mnohé lidi a národy za tvůj život. Káleb měl jiného ducha. Jakého my máme ducha? Máme ducha, který, který se bojí? A nebo máme ducha, který je odvážný? Který jde ku předu? A který, když slyší ten boží hlas, tak ho drží a jde. Já bych se chtěl modlit, aby Pán Bůh nám dal toho odvážného, odvážného ducha do našich životů. Aby když, když, nám něco řekne, tak půjdeme zatím. I kdyby ten cíl měl být daleko, ale půjdeme. Haleluja. Drahý pane Bože, já ti chci poděkovat, pane, za tu nesmírnou milost, pane, kterou ty jsi nám dal, pane že můžeme být tady na tomto místě, pane. Pane, ti chci poděkovat za, za všechno to, co ty konáš pro nás, pane. Pane, ti prosím o, o tvé požehnání, pane, pro naše životy, pane. Teď prosím o to, ať, pane, ty výzvy, které jsou před námi, nebo zaslíbení, které jsi nám dal, aby se mohli vyplnit tvoji vůli. Aby jsme to slovo tvé uchovali, ve svém srdci, přijali ho vírou a mohli jít ku předu. Pane moje, já tě prosím o to, ať tvoje ruka, pane, je ta, která, která nás provází, pane. Ať jakýkoliv anákovec, který se postaví před nás, ať klekne před tvým jménem. Pane, tě prosím o to, ať, ať můžeme vyplnit tvoji vůli pro naše životy, pro naše rodiny. Pane, díky za všechno. Amen. Amen.